Dobrý večer, dámy a pánové, ahoj, já jsem nějaký Fred Brunold a tohle, to je Monster Kabaret pochybný pověsti a pokleslý úrovně. Dneska vám budu vyprávět, jak se mojí maličkosti vedlo, když jsem dělal reportéra pro jedno nejmenovaný rádio. Byl jsem tenkrát mladý a krásný a všechno jsem měl před sebou. A i když to byla nesmírná dřina, tak na tohle svý zaměstnání vzpomíná nesmírně rád. Časové znamení ohlásilo 78 let, 63 dní a 8 hodin promarněného života pana Jaroslava Kebrle. Ve vašem oblíbeném pořadu Náš host Jaroušova zlost vystoupí paní Vlaďka Kokešová. Tak ono už to bylo vážně nesnesitelný, no. Takže jsme s mužem tátu nakonec museli zamknout v pokoji. A co zas proved? Neumí se chovat, no. Myslí si, že jenom on a nikdo jiný, ale já mu služku dělat nebudu a Vláďa jako manžel, no, tak ten taky ne. A kluk jako Janík, tak ten za ním taky nesmí. Dámy a pánové, to je neuvěřitelný, ta dáma je raketa. Ať si tam táta třeba schnije, když se neumí chovat. OK, to jak s tím starým vyděračem zatrčil. Já už mu pro cigára chodit nebudu. Já teda ne. Už i ty, Vlaďko. Tak to byla dcera Jaroslava Kebrle. Rádio Kebrle, typovací soutěž Kebrle do kytek. Já vás zdravím. Dobrý den. Já si myslím, totiž chtěl jsem si vsadit, že podle mě tu pan Kebrle bude strašit ještě tak... 2 měsíce. Hergot, vy jste pěkný pesimista, kamarádičku. Takže další, přátelé, kdo dá mír? Typujte, kdy se konečně ten příživník Kebrle odebeře otravovat do věčných lovišť. Ale žádná škoda, dámy a pánové. Nikdo z nás už ho stejně nechce vidět. Sedí sám v tom svým brlohu, nemá co čadit, nikdo za ním nepřijde a dobře mu tak. Dědo. A hopla, co to? Máme tady aktuality. V léta nevětraným pokoji navštívil sobeckýho invalidu Jaroslava Kebrle jeho 10letý vnouček Janík Kokeš. Ten dědek ho nutí pravidelně okrádat vlastního otce o cigára a klukovi za to ani nepoděkuje. Musíš mi pomoct, chtějí mě připravit o život, Janíku. Tady to někde je, někde to hraje. Od rána do večera, celý noce, zblázím se z toho. Nemůžu spát, nemůžu nic dělat. Nevím na to, nevím, kde to je. Najdi to a vypni to, rozumíš? Já už to nechci poslouchat. Ne. Tady nic nehraje, dědo. Ty jsi neposlouchal pořádně. Poslouchal. Neposlouchal! Zřejmě, že poslouchal. Jsi s nima spolčenej! Navedli tě. Přišel jsi vyzvídat, co? Podobný ty chameleone. Naladit. Počkej, já vám všem ukážu. Krysa a pokrytec. Kolaborant. Pršte z duher, Kebrle.
Invalidní důchodce Jaroslav Keberle napadl dneska v pozdních odpoledních hodinách svého jediného vnoučka, opakovaně po něm přejížděl na svým invalidním vozíku a bodal do něho svoji francouzskou holí. Chlapec byl s těžkýma zmožděninama převezený na jednotku intenzivní péče, kde o jeho život bojuje tým specialistů. A nyní už přepojujeme do studia Sport. Hlásí se studio Sport a legendární fotbalové momenty. Je tohle možné? Hráč číslo 13. Příznačné číslo, ano, Jaroslav Keberle. Cítil už třetí vlastní gól. To je neuvěřitelné. To je hamba pro celý klub, pro celé město a možná i pro celou republiku. Kam čumíš, ty neschopná lemro? Konečně dostává červenou kartu a je po zásluze sfackován trenérem Kotěrou. Ano, chlapci z družstva mu dávají deku a závdavkem pár dobře mířených kopanců. Jen hoduste, hoši, přímo na solár. Přerušujeme sportovní přenos kvůli naléhavé zprávě. Malý Janík Kokeš podlehl pozdě odpoledne následkům zranění, které utržil od pana Keberle. To není pravda, já jsem živej. Vítám u nás ve studiu pana Aloise a paní Svatavu, nebohý rodiče toho gaunera Jardy Keberle. Tak jak to bylo s tím šnekem, maminko? No, kluci pořádali za barákem šnečí závody. Ten Jarouškův byl poslední. A Jaroušek ho ze vzteku rozdupal. Už ho nešlo zachránit. No tak tohle teda, to je kapitální zvěrstvo. Začalo to rozdupaným šnekem a končí přejetým vnoučkem. Což mi připomíná, jak Jarda Keberle přijde do hospody a pá: hele, Stando, nalej mi rovnou dvě. A Standa pá: jak to, Jardo, jak to dvě? A Keberle pá: no přece jednu za přejetýho šneka a druhou za mrtvýho vnoučka. Pane Růžička, vy jste s panem Keberle strávil na frontě několik měsíců. Co vás na této lidské hyeně nejvíc šokovalo? Teda, že mě Jarda nakonec prostě okrade, to jsou mi všecky kobercový nálety proti tomuhle šumák. Z mýho tlumoku mi ukrad cigára. Teď to není pravda, já ti nic neukrad. Teď bych se s ním rozdělil po první poslední. Proč mi neřek? Proč je musel ukrást, jak nějaký mršině? Hugo, vzpomeň si, to jsi už byl dávno mrtvej, přeci. No právě, už není ani žádná mršina, váženej pane Keberle. Natož pak živej kamarád, kterýho byste mohl okrát od cigára. Moment, kdo jsem pustil toho vluka? Víte ho! Víte toho Haranta, je to korunní svědek!
Tvůj děda mě popustil bez rozloučení. Opličte ho! Ležele prkno, nic s ním nebylo. Naběhněte mu! Ukrad mi ten zlepšovák! Opličte ho! Udával! Všichni jsme to věděli, celá ulice! Jaroušek mě utrápil. Nech toho utíst vyhovada líný! Babičko! Ale, tak tady se mi slejzáte s mojí trudy? Vážení posluchači, a blíží se finále našeho vysílání. Žhavej exkluzivní rozhovor s korunním svědkem tragické události, s převálcovaným vnoučkem Janíkem, který povede samotný náš pan ředitel. Já nebudu obtěžovat. Nechám vás o samotě, pane direktor. Přečti ten projev. Je to tvoje čestné prohlášení. Já níže podepsanej, Janík Kokeš, čestně prohlašuju, že dneska odpoledne mě můj dědeček Jaroslav Keberle přejel vozíkem a potom mě zabil? Vždyť to není pravda. Já jsem přece živej. Nemá cenu, abys mě tahal z maléru. Jednou jsem tě přejel a svět se to musí dozvědět. Ale nepřejel, dědo. Ty seš hodnej kluk, Janíku. Ale nechtěj, abych to udělal zase. Jestli nepodepíšeš, tak to udělám. Dědo, já jsem opravdu živej. Tady není nikdo živej. Nejdřív mě máma poslala, abych ti přinesl cigarety. A pak si mě poslal ty, vypnout rádio. To tě nesmí ani napadnout, ty uličníku, nikam jsem tě neposlal. Už ani krok, rozuměl jsi? Tohle tě bude mrzet, syčáku. Ukousnu ti prst. Rozkoušu tě. Vyškrábu ti oči. Udělám ti mezinárodní ostudu. Ne, ne, prosím tě, nedělej to. Tady máme pořady pro děti. Tam soutěže, písničky, pohádky. No tak já myslím, že u tohohle už bej teda nemusím. Ostatně měl jsem naspět. Tou dobou už jsem měl bejt dávno někde úplně jinde. Hele, mý rádio. Kde bylo? Nehraje. Je to starý křáp. Vem si ho náhraní. Tak děkuju, dědo. No jo, no jo. Už upaluj a pozdravuj maminku. Děda si potřebuje schrupnout. Tak běž ven, kluku, proluftuj se. Tak, dámy a pánové, to byla poučná historka o jedních starých bláznech a jejich drzejch vnoučatech. A teď si společně zaspíváme. Tam na tom dunajském břehu v mlází tě pomuchluju, že jsi na mě byla tak hodná, jo, toho si považuju. Dobrou noc, dobrou noc, dobrou.